Ahoj lidi, já jsem Matla a vítám vás u dalšího videa a dneska je to další díl z naší společné série ze hry Pixel Gun 3D. A jak jste už mohli poznat, jak vypadá můj panák v té hře a všechno vlastně tady v okolí, tak že jsem hodně hrál za kamerou. Na tohle videjko jsem se moc těšil, protože mám už 12. level, za chvíli budu mít už do 13. A o co 12. levelu se stalo strašně moc věcí. Takže, nevím odkud mám začít, třeba odtud. Koupil jsem si a dostal jsem hodně nějakých věcí, takže vám ukážu první takhle zbraně. Tady mám ten rotačák, ten jsme měli už snad i v minulém díle. Tady jsem si koupil tu pistolku, protože tahle byla na rozdíl od ní strašně trapná. Mohl jsem si koupit tuhle, ale já jsem chtěl mít, dá říct, nějaký peníze navíc. Pak jsem dostal v té speciální truhle hřemdích. Pak jsem si koupil ještě tohleto a tyhle dvě jsem už měl vlastně předtím. Tady potom armoru mám stejnou čepičku, masku nemám. Tady mám novýho panáčka, jsem dostal, takovýhleho, nádhernýho. Pak mám všechny boty už, které jsou na výběr, takže si můžu vždycky dávat jiný, už je můžu jenom upgradeovat. A potom mám to nejlepší brnění, co jsem mohl kdy mít. Já vám to ještě dořeknu. Jak jsem měl ten 12. level, tak jsem dostal strašně moc peněz. Tak jsem si to pořád upgradeoval, pořád. Až jsem dojel do tohohle, z toho železného do tohohle. A to pak uvidíte, jak je silný a všechno takového. A jak si mi tohle, to je strašně dobré. To je pěkný a hlavně to je i silný jak svině. Takže se na to moc těším. A vlastně všechny ty věci skoro jsem dostal odtud. A vlastně tady jsem si točil hodně mockrát. 6krát nebo 5krát, protože já jsem tady dostal lidi. Poslouchejte, jo. Já jsem týhle speciální truhle dostal prostě jako 76 diamantů. Tak jsem si nakupoval pořád klíče, měl jsem jich asi přes 100 nebo 200, nevím už. Tak jsem si pořád točil, že jo, no. A z toho jsem dostal nějaký ty věci. Takže teď jdeme do hry, super, Magic Egg. Tady máme truhlu a máme tady hodně nových zbraní a věcí od toho 12. levelu. Hele, co to je za zbraň? Tu chci dostat. Tu prostě musím někdy dostat, tu zbraň. To je úplně nejvíc. Skoro. Taká princezna, nebo co to sakra je? Ale víte co? K čemu máme 5 diamantů? Lidi, my si můžeme zatočit, jo. Peníze, kolik peněz? 10, no super. Mohlo to být třeba 50 nebo já nevím kolik. Tady máme, jo, chápu, jeden lístek. Tak, ale my jdeme k samotné hře. A mám v plánu si dát tuhletu. Tam mě docela baví, tam mě hodně baví. V téhleté hře, nebo minihře, jde o to, že vlastně musíte přežít do konce. Že prostě, no, nevím, jak vám to vysvětlit, takže uvidíte potom ve hře. Takže načti se. Super. Jo, oni už hrajou, super. No a vlastně takhle musíte, ne, skoro jsme teď spadli lidi a to se nám nesmí stát, protože to čo má za zbraň. To je mega low zbraň. Ne, pozor, tady je už toho hodně modrýho. Tady jsou pěkný díry. Si tady takhle s dovolením odskočím a vypnu si zvuk, protože je otravnej. Ale skoro jsem ho dostal, tyjo. Já nevím, kudy teď mám jít. Ne. Ne, lidičky. Tak, lidi. Ne.
Takže tam ten vyhrál Capek. My jsme byli druzí, ale hele, jak to bylo už rozežraný, to se mi nikdy nestalo, že by to někdo takhle úplně rozstřílel tu zem. Tyjo. Je to vlastně takováhle hra podobná je v Minecraftu, jestli se nepletu. Podle mě jo. Něco podobného, ale jmenuje se to podle mě jinak než Crash Block nebo Block Crash. Tak, jo, dobrý, jdeme na ně. Hele, on vypadá jak já úplně. A má stejnou zbraň, no tak... Čau brácho, já proti tobě nebudu bojovat v tom případě. Já si chci zabít tyhle hajzlíky. No pojď sem, ty máš pěknou zbraň. Ne, já tě nechci zabít. Vždyť si jako já nebudu proti tobě útočit, já chci zabít tohohle z toho. Oh. To on má úplně hustou zbraň, tam ten. On má tu od 12. levelu určitě. Tu, kterou teď mi přidali zrovna. Pomoc. Nějaký Číňan tady. Nějaký granátomet nebo co, sakra. Kámoš mi už umřel, to se mi nelíbí. Ale teď mám šanci. Cože? Jak jsem odletěl? Jak to máme tady už celý jenom modrý, nic jiného prostě. Ještě naštěstí, že to není úplně modrý. A hlavně ne u mě. Čau. Ne, nerozpadne se mi to pod nohama. Ne, vůbec. Neříkej, že jo. Neříkej. Ale tam někdo žuchnul. Tak a čučejte prostě, jak budu druhej. Jsem v top 3. Hej, to je co za cheatera. Ne! Jsem mohl být druhej. Hej, ale tak to není, kámoš, to je cheater jak svině. Vždyť tam nebyl. A pak prostě se tam jen tak teleportoval. What? Nebo se vystřelil někam vysoko, ale jako to neexistuje snad nějaká zbraň. To mi napište do komentářů, pokud hrajete tuhle hru jako... Jo, já jsem tady sám. Jo, dobrý. Joj. Pokud se divíte, že teďko natáčím nějak takhle, že to teďko nevydám zrovna, za chvíli, tak já nejsem ve škole, protože třída šla do kina na Alvin a Chipmunkové 4, tak já to mám na flashce, takže si to můžu pustit kdykoliv. Tak nebudu platit 100, že jo. Ha, jak žuchnul, to bych nechtěl, kámo. Jo, jsem v top 3. To musím být první, kámo. Lidi. No nabíj rychle. Já ho chci zabít toho jednoho hajzlika špinavýho. Jo, jsme první. Victory. Yes. 10 expů, super. Jo. Docela rychle sbírám ty expy, jo. Abych řekl pravdu. Ale bude krátký video, asi nějakých zase těch 14-12 minut. Toto. Když tak teď vám takhle ještě řeknu, mám mega moc plánů, mega moc videí v plánu, jako natáčet, protože tyjo, mám toho hodně, no prostě. Teď budou vycházet z dovolený, pojedem do Itálie, tak tam taky budu natáčet. A potom ještě nějaký, který vám řeknu někdy jindy. A je to takový menší překvápko, na který jste všichni čekali, ty kráso. To už jsem měl umřít, kámo. Ale ještě, že jsem neumřel teda. Ne. Hej, jak se tam dostal? Co to je za cheatera? Ať hned se jako chcípne jako. A je to jeden špinavá. Ne, jo, dobrý. Ne, 3. místo. Je to tak štve prostě, když někdo nějak má super zbraně nebo něco takového a prostě já pak umřu.
Jo. Smajlíka jsme tam vytvořili z těch děr. Jsem si všimnul. Tak, pojďte, poslední hru dáme. Ještě jeden musí tam mít. Připojte se někdo. Dobrý. Hej, to čo to má za... Hej, co má za oblek? Co to má za skin? Lol, ale ten je pěkný jako. Ty kráso. Jako docela pěkný oblek. Vtipný a pěkný. Ale já si to tady takhle obklíčím. Ne, nebudeš sem chodit, nebudeš. Na to zapomeň. Jeden hnusnej nebo pěkný. Ten podivný prostě. Já ho chci podkopat. Tak ho zničte vy, kluci. Skoro jsem žuchnul, to by se mi nalíbilo. Co dělá? Jo. Jemu to vypadlo. Nebo se odpojil. Ale v top 3 jsem. Jo, aha, já myslím, že už jsme 2 jenom. To jsou ty... Hej, zase kam vyletěl hajzl. Hej, no já zabiju tohle první. Ne, nezabiješ, zapomeň na to. Zapomeň na to, kamo. Hele, kde je tam ten? To už žuchnul nebo co? Umři. Ne, za mnou byla nějaká díra. Aspoň druhý místo. No. Jaj. Máme ještě jednu poslední. Pak už ukončím videjko. To nějaký rychlejší. To natočím ještě jedno. Protože dlouho už nevycházelo žádný video, tak abyste měli na co koukat. Ale jo. Nevím, jak tohle zrovna popsat. Dobře. Takže tuhle hru jsem moc nepochopil, co jsem zrovna hrál. Jako tohle jsem vůbec nepochopil spíš. Ale ještě 3. No to nevadí. Tohle je konec videjka. Pokud se vám tohle video líbilo, nebo vás trochu pobavilo, tak nezapomeňte dát like, komentář či odběr. Já se s váma loučím a těším se na vás u dalšího videa. Tak čusák.